Takže taky dobré odpoledne. Děkuji za Francisovi za pěknou přednášku. Teď nebudu muset některé věci podrobně vysvětlovat, takže na něj navážu. Svou prezentaci bych zhruba rozdělil na tři části. V té první vám povím nějaké obecnější pohledy, teda z mé perspektivy, k tomu, jak řešit problémy Afriky. Druhá část by se týkala konkrétně Keni a mé zkušenosti s zaváděním udržitelných technologií v Africe a s využíváním dřeva a dřevěného uhlí. No a v té třetí části bych se rád zaměřil na jednu technologii, která tady zatím zmíněna nebyla. A ta technologie se nazývá biouhel, anglicky biochar. Takže začal bych takovým zvláštním obrázkem. Velbloud se solárními panely. Asi byste si lámali hlavu nad tím, k čemu ten panel může sloužit. Je to tak, že lidé, kteří žijí na Sahaře, tak pijí čaj, který je přeslazený, čaj s mlékem. Voda je tam velice vzácná, takže se umí i umývat pískem a vodou velice šetří. Když něco pijí, tak je to tento velice sladký čaj. Žádný div, že mají často problémy s cukrovkou, no a na léčení cukrovky potřebují inzulín. Inzulín je potřeba uchovávat za nízkých teplot, čili potřebují chladničku a ta je potřeba něčím napájet. Takže investice do solárních panelů v tomto konkrétním případě může řešit následky tohoto problému, ovšem neřeší ten samotný problém. Čili toto já považuji za velice absurdní příklad přístupu technokratického řešení. Řešení té příčiny problému je poměrně jednoduché a je to změna životního stylu. Je to řešení trvalé a levné, ovšem ne snadno se zavádí. Moje zkušenosti z Keni se sázením stromů jsou vlastně narazily na sociokulturní problémy, o kterých jsem jako Evropan nic nevěděl. Například v té oblasti, kde já působím, oblast Kakamega, lidé věří, že žena nesmí vysadit strom, protože by její manžel zemřel. No to je věc, která Evropané nenapadne. A pokud zavádíte nějaký program v Africe, tak je potřeba myslet i na to, že lidé mají různé zábrany, pověry, kterým opravdu věří a váš projekt může potom ztroskotat. Druhý pohled na problém zavádění technologií v Africe, který bych chtěl zmínit, je účelnost investice do obnovitelných zdrojů. Jako příklad využití sluneční energie můžeme investovat do fotovoltaiky, na to snadno najdete nějakého sponzora, grant, firmu, která ty panely poskytne. Druhá možnost je poskytnout levné zařízení, sluneční vařič, vyrobený z lepenky a alobalu. Dá se v tom ohřát voda, pasteurizovat voda nebo i uvařit. A za $600 můžete teda pořídit jeden solární panel, který bude například pohánět jeden počítač nebo dobíjet telefony. Samozřejmě na klinikách jsou solární panely také využitelné pro chlazení léčiva. Ovšem za stejnou cenu můžete pořídit 100 slunečních vařičů. Každý z nich může ušetřit 1 tunu dřeva ročně. Pokud jsou vhodné klimatické podmínky, tak i 2 tuny dřeva ročně. Pod tunou si můžete představit jeden statný strom. Čili za $600 můžete napájet jeden počítač nebo ušetřit minimálně 100 stromů ročně a ještě ochránit ty lidi, kteří nebudou muset vařit na 3 kamenech a nebudou muset teda inhalovat ten nebezpečný kouř. Řešíme spoustu problémů, mezi nimi teda změna klimatu, odlesňování, znečištění,
půdy, vody, ovzduší, degradace půdy, ztráta biodiverzity, nedostatek energetických a vodních zdrojů a tak dále. Ovšem příčiny jsou vždy tytéž, a sice lidské chování. Ta hlavní příčina je populační růst, alespoň teda podle mého názoru, a potom neudržitelné hospodaření se zdroji. Bez řešení těch kořenů problému nemůžeme vyřešit problém odlesňování, znečištění a tak dále. Řešení teda podle mne je ve stabilizaci populačního růstu především a zaváděním nových technologií a změnou lidského chování v oblasti hospodaření se zdroji. Prostředky vzdělávání i vzdělávání teda k plánování rodičovství a zavádění různých přiměřených technologií, které nám mohou pomoci ten problém řešit. Ovšem bez změny toho chování lidí žádná technologie problém nevyřeší. Dále také se zabývám agrolesnictvím a myslím si, že tohle to je klíč k řešení problému a potom ta technologie, o které budu mluvit za chvíli, biouhel. Já se prakticky zabývám zaváděním různých úsporných technologií do praxe na venkově v Keni. Vyrábíme úsporná kamna z hlíny, vyrábíme a propagujeme používání slunečních vařičů, solárních sušíren a potom nějaké další úpravy, technologie na úpravu vody, kompostování a tak podobně. Další slide je z vědecké studie, která byla dlouhodobá. Tam vidíte dvě mapky, jedna z roku 1991, druhá z roku 2005, které vystihují situaci stavu lesů poblíž teda města Dar es Salaam. Ten závěr studie je, že odlesňování a ztráta biodiverzity jsou předpověditelné, protože z těch velkých afrických měst se šíří ve vlnách. Čili v tom nejbližším okolí města je vlna využívání dřevěného uhlí, potom následuje využívání středně méně kvalitního dřeva a potom až v velké vzdálenosti od měst je stále dostupné vysoce kvalitní dřevo, palivové i stavební. No a ta vlna využívání dřevěného uhlí se rozšiřuje na úkor teda toho velice kvalitního dřeva. Zde je mapka Keni znázorňující pokrytí lesy v roce 2000. To 1% jsem neměl dávat asi na stejný řádek, to je stav dnes. Nioka ukazoval číslo 3,5%, já mám teda jiné informace. Možná, že 3,5% to bylo v tom roce 2000, ale obávám se, že to bylo i méně. K tomu populačnímu růstu v Keni ještě doplním, že ten růst je asi 1 milion lidí ročně přibývá v Keni. Je to růst 3,5%. Ročně, to znamená, že pokud ten růst by se udržel ještě dalších 20 let, tak za těch 20 let se populace v Keni zdvojnásobí. Tedy řešení problému biopaliv v Keni nemůže být udržitelné, pokud se neudělá něco s tím populačním růstem. Dnes se snažíme zajistit palivo pro 40 milionů lidí, což už je veliký problém. A při růstu 3,5% bychom za pouhých 20 let museli zajišťovat zdroje pro 80 milionů lidí. To je čas velice krátký a podle mého názoru je to problém neřešitelný bez řešení populačního růstu. Už dnes hlavně na severu Keni je velký nedostatek palivového dřeva, o tom taky už mluvil Nioka. Ženy v podstatě celý den chodí po okolí a sbírají větve. Často riskují, že je někdo zbije nebo znásilní, protože v těch oblastech jsou
i spory, nebo řekněme rvačky o dřevo a taky dochází občas i k zabití. Dá se říct, že muži v těchto oblastech pro dřevo nechodí, protože těm hrozí opravdu zabití za to, že neriskují pouze v uvozovkách pouze znásilnění. Já působím hlavně v oblasti Kakamega, poblíž slavného parku Kakamega Forest, což je poslední zbytek tropického deštného pralesa. Ale jak můžete vidět, ten les je už teď velice fragmentovaný. Uvnitř jsou taky nastěhovaní lidé, kde pěstují na políčcích kukuřici, cukrovou třtinu. Tohle je snímek z pobřeží Viktoriina jezera, kde každý, aspoň na tom místě, kde jsem fotil, každý den připlouvá 7 takovýchto lodí, které přiváží dřevěné uhlí z Ugandy. Kenya už prakticky své zdroje vyčerpala a teď teda musí dovážet dřevo a uhlí z Ugandy, ale o to teďka rychleji v Ugandě probíhá odlesňování. Lidé žijící na pobřeží toho Viktoriina jezera, kde se to dřevěné uhlí skládá, se naučili využívat prach z toho dřevěného uhlí, takže ho míchají s kravým trusem a potom to suší na slunci, čili vyrábí takovéto brikety. O tom už taky Nioka mluvil. K těm kamínkům, které se jmenují Jiko, bych tak ještě rád dodal, že dříve se používaly kamínka na dřevěné uhlí pouze z kovu a teď mají hliněnou výstelku. Tato technologie taky nespadla z nebe, ale byl to program keňského ministerstva energie, kterému se podařilo dostat tento produkt na trh a opravdu dnes na každém trhu najdete v prodeji tady tyhle ty úsporná kamínka, která opravdu uspoří velké množství dřevěného uhlí. Ještě snímek toho, jak se v Keni vaří, teda používá se takzvaná černá kuchyň, bez komína, bez oken. Můžete vidět kouř, jak uniká střechou, slaměnou střechou ven. A podle Světové zdravotnické organizace každý rok zemře ve světě asi 1,5 milionu lidí na následky dýchání tohoto kouře. A mně se zdá, že podle nových informací už jsou to i 2 miliony lidí ročně. Je to opravdu jeden z největších zabijáků ve světě. Při použití takovýchto hliněných kamen se dá ušetřit i více než polovina dřeva a tím pádem se produkuje taky méně kouře. Potom tohle je ukázka slunečního vařiče, který se dá pořídit asi za $3. Čili opravdu velice levná technologie, která může ušetřit teda až tu 1 tunu dřeva ročně. Tak teď tu třetí část k biouhlu, to mám v jiné prezentaci. Biouhel je technologie, o které se mluví posledních asi 10 letech, přestože je velice stará. Už před 1000 lety lidé v povodí Amazonky zakopávali dřevěné uhlí do půdy a vyráběli tak velice kvalitní černozem. Tohle je schéma vlevo, jak se používá palivové dříví dnes, čili spaluje se na 3 kamenech, je potřeba nasbírat velké množství dřeva a uvolňuje se velké množství nečistot a skleníkových plynů do ovzduší. Kukuřice nebo plodiny zemědělské rostou bídně. Je možné použít speciální splynovací kamínka, která to dřevo nespálí na popel, ale zuhelnatí. V těch kamínkách probíhá pyrolýza a spotřebuje se mnohem méně dřeva. Je možné využít i zbytky ze zemědělské produkce na topení. Uvolňuje se mnohem méně nečistot a ten uhel se potom rozdrtí na prach a zakope do země. A vědecký výzkum právě teď zkoumá, jak je možné, že plodiny
v půdě obohacené o tento elementární uhlík rostou úplně neuvěřitelným způsobem. Ukážu vám za chvíli ukázku, jak to vypadá. Ty kamínka mají dvojité stěny. Uprostřed máte nějakou tu biomasu, která musí být naprosto suchá. Zapálí se to z vrchu, potom směrem dolů, potom postupuje teplo, které pyrolyzuje biomasu, ze které se uvolňuje dřevoplyn. Ty hořlavé složky jsou oxid uhelnatý, vodík a metán. Tyto hořlavé složky se mísí s kyslíkem, který vchází mezi stěnami, je předehřátý a potom teda tady dochází ke spalování. Čili je to v podstatě plynový vařič. Jakmile plamen zhasne, z kamen můžete vysypat uhel. Ne popel, ale uhel. Tohle to je produkt z toho hoření. Kamínka se dají vyrobit ze tří plechovek. Můžete vidět, že plameny opravdu šlehají z těch vnitřních otvorů po stranách. A tady jsou ukázky využití. A tohle to je obrázek z Indie. Udělali takový pěkný podstavec na využití těchto kamen. Tato technologie má v podstatě tři veliké výhody. Jednak je to zdroj energie s využitím biomasy, která je jinak pro energetické účely nevyužitelná. Potom je to zúrodnění půdy a třetí velká výhoda je, že to odčerpává uhlík z atmosféry. Čili je to snad jediná technologie, která není jen uhlíkově nízká, nebo že uvolňuje malé množství uhlíku, ale je to dokonce technologie, která je uhlíkově negativní. Čili ten strom, když roste, tak vstřebává uhlík ve formě CO2, a potom, když ten strom spálíme, tak by se veškerý ten uhlík zase vrátil do atmosféry. Ovšem, když to zuhelnatíme, tak asi polovina toho uhlíku, který byl původně v biomase, zůstane ve formě uhlu a ten, jak se přidá do půdy, tak v té půdě zůstane už navždy. A tohle je ukázka, jak by se dali taky konstruovat ty kamena na využití zbytků z cukrové třtiny nebo pilin, které taky se nedají normálně spalovat na třech kamenech. Uprostřed je vlastně ohniště, kde přikládáte klacíky. A v tom prostoru po stranách, mezi stěnami, tak dáte ten sypký materiál, biomasu, a ten materiál se ohřívá přes vnitřní stěnu, uvolňuje dřevoplyn, který vstupuje do spalovacího prostoru zase těmi vnitřními otvory. Potom tady je víko, na které se dá postavit ten hrnec. Čili je to zase technologie, která je vyrobitelná z místních materiálů, z hlíny, kterou si člověk nakope na vlastním pozemku. A není potřeba k tomu dodávat žádné finance, jen je potřeba to lidi naučit dělat. Tady tohle to teda už rychle přeběhnu, ale chci vám ukázat ještě ten vliv na úrodnost. Tohle to je z políčka poblíž Kakamega Forest. Je to experimentální pole jednoho z předních vědců, který se touto technologií zabývá, Johannes Lehmann. Tento člověk dokonce před 2 roky svědčil před americkým kongresem o této technologii jako o technologii, která má šanci snižovat koncentrace skleníkových plynů na hodnotách srovnatelných se současnými emisemi oxidu uhličitého z fosilních paliv. A tohle je takový pohledový výsledek. Toto je políčko, kde bylo přidáno pouze hnojivo, syntetické hnojivo, doporučené pro tu danou oblast, také množství doporučené pro tu danou oblast. A tohleto je kukuřice, která se urodila na políčku, kde byl přidán čistě jen ten biouhel.
Ten největší efekt této technologie je vidět na políčcích, které jsou velice vyčerpány, kde les byl vykácen před dávnou dobou. Tohle to je pole, kde les byl vykácen před 50 lety. Tak, už další snímek tam nemám, čili to by bylo ode mě vše.